Dobrý den, moje jméno je Radim Friedl a přijel jsem za váma z Ostravy. Takže kdyby někdo měl problém s rychlostí hlasu, tak si to potom pusťte ze záznamu na 50, 0,50. Jako, jo. Já si třeba kolegu předtím zase budu pouštět na 1,50. Jo, to. Background. Na internetu jsem někdy od roku 95, takže pamatuju vytáčené připojení 14,4. Fantastická doba, protože při každém připojení jste dostali jinou čtyřkovou veřejnou adresu, tu jste následně měli na Windows 95 nebo 98 bez jakéhokoliv firewallu po dlouhé hodiny. Fantastická doba. Potom přicházela ISDNK, první ADSL o rychlosti, které dnešní mládež asi by u toho jako umřela. A byla to samozřejmě i doba sítí nebo technologií, jako je Napster, který vlastně vyrostl na tom, že jste měli čtyřkovou adresu, kterou jste měli jako nefirewallovou na svém počítači. Pokud to bylo někdy už za nějakým routerem, typicky nějakým PIXem, tak už se tam muselo udělat klasicky pašování portů. Správci sítí, nebo síťoví administrátoři, to je takové zvláštní lidské plemeno, které, když dokončí tu fázi toho studia, tak velmi obtížně adoptuje nové technologie. Ty obvyklí podezřelí, tak to je automatizace, jo, to znamená nějaký Ansible, SALT a další takové věci. Potom já funguji jako konzultant, to znamená, se vyskytuju v různých firmách a i v roce 24, nebudete tomu věřit, ale v roce 24 jsem byl ve firmě, která má obrat 100 milionů korun a ten administrátor používá všechny servery, které měl nainstalované, tak byly bare metal. Prostě já virtualizaci ještě nevěřím, jo. Takže tomu člověkovi budete obtížně vysvětlovat něco jako Docker, kontejnery nebo něco takového. A v neposlední řadě to je to, proč jsme dneska tady, to je IPv6. Vždy, když se objeví na lupě nebo rootu nějaký článek, který se byť jen okrajově dotkne šestky, tak když se potom získáte tu odvahu a jdete do té diskuze pod tím článkem, tak to jako ztrácíte víru v lidstvo. Jako, jo. To je prostě absolutní masakr. Jako, jo. Takže někdy mi to připomíná, že to je debata jak s plochozemci. Jako, jo, to. A když už se dostanete do té fáze, že chcete s tím člověkem jako nějakým způsobem argumentovat, tak projdete několik těch koleček a na konci to skončí u toho klasického, já si tu adresu prostě nezapamatuju. Jo, to je prostě klasika. Je otázka, jako co ten člověk bude dělat, až dostane takovouhle značku jako na auto, jo, jestli nebude mít náhodou stejný problém. Jako, jo. Šestka je tady s náma x let, kolegové přede mnou tak už říkali určitě, kolik to je let. A kde se může normální člověk, kde se může s tou šestkou potkat? Tak první případ, pracovní prostředí. Přijde šéf za váma, potřebujeme implementovat šestku. Ano, jsou takové stavy typické pro to, když máte projekt, který se implementuje pro státní správu, protože je to tam requirement. Jsou to kooperace se zahraničními společnostmi? Ano, už dneska jsou společnosti, které po vás vyžadují připojení po IPv6. A v neposlední řadě jsou to i ekonomické důvody, které eskalovaly na začátku tohoto roku, to znamená AWSka, chargeujeme za IP adresy. Takže to je typický příklad, kdy se musí ten člověk, ten správce sítě jako potýkat s tou šestkou. Je otázka, jestli je to ten správce sítě, který je otevřený novým technologiím, nebo je to naopak ten správce sítě, který říká my network, my castle, anebo já už prostě do toho důchodu odejdu a tu šestku nechci vidět. Jo? Takže to jsou ty případy. Potom může nastat jako případ, že máme tady entuziastu, jako je třeba Radek Zajíc, tak ten prostě vidí šestku všude, takže to je jako fajn. A potom ale může nastat případ, kdy může nastat nějaký real case, jakože se tam potkají ty dva světy. To znamená ti, kteří aktivně odpírají tu šestku, vědomě ji nikdy nepoužili, třeba oni používají na mobilu, třeba u Outučka nebo nově u Vodafonu, ale vědomě ji nikdy, já jsem ji nikdy, jako, tak jak Alenka Schillerová, nikdy jsem nepožila. Jo? Prostě, takže, a ten
reálný use case pro to použití té šestky, tak těch případů je už dnes velké množství a ty use case jako přibývají. A já bych vám dneska jeden takový use case jako ukázal. Jo, teď jsem zapomněl ještě, když se potkávám s těmi různými implementacemi a teď byla na přetřes i ta státní správa a nutnost jako requirement na šestku, tak objevil se nám tady takový případ, že napravo vidíte na tom stroji, kdy je tam pouze čtyřka, to znamená, když tam máme čas neběží, tak se nám nic neobjeví, ale když v prohlížeči dáme čas neběží, tak Oskarova stránka říká, super, šestkrát běží. Kdo bude vědět, jaký je trik? Proxy? Správně, je to dual stackovaná proxy. Za mě v pořádku, aspoň něco. Tak. A teď k tomu use case, který jsem vám chtěl představit. Představme si Synology, síťové úložiště, na kterém je nějaký multimediální obsah. To Synology je hostované na domácím GPONu, který má gigabit na půl gigabitu a na tom je nějaký ten multimediální obsah, který je našerovaný za pomocí služby Quick Connect, což je relay služba, velice oblíbená u Synology, to znamená, když chci nazdílet nějaký soubor, pravý klik, nazdílet, vygeneruje mi to nějaký URL, nějaký share, teda nějakou stránku, kterou pošlu messengerem tomu příjemci, ten si na to pouze klikne, otevře se to v prohlížeči, během sekundy stahuju. Fajn, máme tady příjemce, který je opět na tom GPONu, který má dokonce symetrický gigabit a jede mu to jak? Jenom to famozní rychlostí 2,3 MB za vteřinu. Ten uživatel z toho asi nebude úplně nadšený, trošku se škrábe na hlavě, ale nicméně potom přijde na to, že je to asi fakt, že to takhle prostě Synology vymyslelo. A takhle v tom žije, dokud neodjede na chatu. Protože, co jsem udělal? Tak, on odjede na chatu. A teď odjede na chatu, kde má připojení od místního poskytovatele, což je nějaká Wi-Fi, a tamu to jede 11 mega za vteřinu. 11 mega za vteřinu a co udělá ten uživatel? Zaraduje se. První reakce, zaraduje se, paráda, už mi to jede perfektně, už mi to jede rychle, to znamená, těším se, jak rychle mi to pojede na domácím GPONu. No jenže on přijede domů a mu to na tom domácím GPONu zase jede 2,3 nebo 3 maximálně. A tady přichází ten důležitý moment, že neví, čím to může být. Co myslíte, čím to bude způsobeno? Nečekaně. Ano, přesně tak. Tak on udělá obrovskou investigaci, ten uživatel, a zjistí, že ten poskytovatel internetu na chatě v Beskydech, tak to je místní velice dobrý poskytovatel, který každému uživateli nebo každému klientovi tak předává prefix 56 a tamu to jede opravdu na maximum té rychlosti. Když přijde domů na tu svoji linku, tak se samozřejmě snaží, seč může, ale ono mu to nejede. Ale protože je to poučený uživatel, tak nakonec přichází na to, že dokáže i tento stav nějakým způsobem jako dostat, aby to zrychlil. A do jakého stavu se dostal? Po čtyřce mu to jede 3 MB za vteřinu a v okamžiku, kdy si stáhne klienta Cloudflare Warp, tak tím okamžikem mu to jede 6x až 7x rychleji. Paradoxní stav, kdy po VPN se vám jede stahování toho obsahu rychleji, než pokud jdete na nativní konektivitu. No a tady můžeme skončit, protože instalace Warp klienta, 30 vteřin, OK, máme naimplementovanou šestku, tím to můžeme ukončit. A tady trošku k tomu technickému backgroundu, ta relay služba, nebo ten relay server je shodou okolností hostovaný v Praze u CDN 77
A ta služba je, ten Quick Connect je připravený na všechny možné stavy, to znamená, ať už je to šestka na jedné straně, na druhé straně, nicméně, jak vidíte na tom slajdu, tak tu plnou rychlost, maximum vlastně toho spojení mezi těmi dvěmi body, tak získáte pouze v okamžiku, kdy je šestka na obou dvou stranách. Tak, zeptám se, je tady někdo z T-Mobile? A to je jedno, že se nehlásíte. My víme, že jste tady. Vám se to nebude líbit, co teďka budeme říkat, ale je dobře, že jste tady. Ten GPON, který tam byl jako ten klientský, tak to je nečekaně, to byl GPON T-Mobile Fiber. A tady je leska bída českého T-Mobile. Je to poslední operátor, který v Česku nemá šestku na mobilní síti. Nemají dokonce ani na své optické síti, kterou dokáže poskytovat až rychlostí 8 gigabitů. Bohužel se teďka to dostalo poslední 2-3 roky asi do toho stavu, že T-Mobile ignoruje jakýkoliv dotaz na dostupnost IPv6 na jeho síti, ať už je to infolinka, partnerské prodejny, e-mailem, Twitter, Facebook, něco takového, absolutně ignoruje tyto dotazy. Nicméně social hackingem se mi podařilo dostat k technické podpoře i přesto, protože jsem pravděpodobně už na nějakém blacklistu. A to jednoduchým způsobem, protože nebohý T-Mobile mi poslal dotazník spokojenosti. Takže tam dostali, oni tam dostali jako množství nul a na konci, kdy už teda implementujete tu šestku. A tak, jak T-Mobile teda nereaguje, nějaký support, tak já jsem to odeslal a měl jsem nějaký další meeting. A během toho meetingu, když jsem se vrátil po té hodině, tak jsem měl 15 nepřijatých hovorů od čísla 603. A když jsme se potom teda domluvili s tím člověkem, tak když jsme začali, on byl hodně překvapený, proč jsme tak nespokojení, jako, protože máme, samozřejmě jsem klientem T-Mobile jak soukromě, tak i z firmního prostředí. Tak se ptali, jako proč je ta nespokojenost. Já jsem říkal, ten důvod je naprosto jednoduchý, máte to v textovém popisu. A asi druhý den tak se ozval ten člověk a bylo to v listopadu 23. A ten člověk řekl na tu otázku, kdy bude šestka v mobilní síti, tak v listopadu 23 řekl určitě příští rok. Takže dneska máme 208 dnů do konce roku 24. Takže uvidíme, jak dlouho to bude ještě trvat. Já jsem shodou okolností posílal na Twitteru dotaz před týdnem, opět žádná odpověď na toto téma. Při tom zkoumání vlastně těch důvodů, proč na jednotu Synology prostě jede 3 MB versus 30 MB, tak vy samozřejmě můžete používat množství jako nástrojů, toolů, které vám v tom můžou pomoct. A jedna velice užitečná pomůcka je add-on do prakticky všech jako prohlížečů, které můžete dneska jako potkat. To je IPv Foobar, je to asi 60. fork nějakého původního toolu. Nicméně on vám do toho adresního řádku píše, jestli jste aktuálně připojený šestkou nebo čtyřkou nebo nějakým mixem. Tady na tom screenshotu můžete vidět napravo, ten samozřejmě nejhorší případ, to je Česká televize, kteří prostě jako šestku nemají vůbec. Je dobře, že už tam teda nepoužívají, že už alespoň se naučili používat hostnamy, ten DNS-ko. Potom máme nalevo, máme Primu, kdy tam vidíte zajímavý jev, kde je tam čtyřka a je tam malinká šestka vedle toho, což znamená, že ten obsah té stránky je převažujícím obsahem je čtyřkový. Ale co je tam zajímavé, tak zkusím laser, funguje? Nefunguje. Co je tam zajímavé, tak je to, že ve spod máte třetí od spodu nebo čtvrtý od spodu, tak je tam šestková adresa, kdy je tam od českých radiokomunikací CDNK pro poskytování obsahu toho multimediálního toho videa. To znamená, oni mají čtyřkový web, nicméně to video, když si pustíte z toho webu té Primy, tak už jde čistě po šestce. Což
už může mít vliv na to, když potom vidíte nějaké statistiky u sítí, které jsou dual stackované, že tam ten podíl té šestky tam je, aniž byste tak nějak jako o tom věděli a pídíte se potom, proč to tak je. Další příklad je TV Nova, která už dokonce ten web je dostupný na té šestce, takže vidíte tam jednotlivé komponenty toho webu, zdali to je na čtyřce, na šestce, máte to jednoduše viditelné. A poslední případ, to je ten ideální stav, to je YouTube, který má čistou zelenou šestku, protože tam je veškerý kompletně ten obsah je dostupný po šestce, takže když potom jedete po síti, která je čistě šestková, tak máte bez problému i dostupnou. Tak, dostali jsme se k tomu, že máme reálný case, že chceme používat šestku, nebo chceme se o tom dozvědět více, co v tomhletom případě udělat. Tak v prvé řadě to je knížka pana Satrapy, nevím teďka, kde ho máme, tam je, zdravím. Takže je to knížka pana Satrapy, nicméně je to pro začátečníky, to může být jako občas velice těžký kus, ale je dobré si ji pořídit. Druhá věc, oblíbený IT vtip, jako všichni správci sítí máme testovací síť, někteří z nás, ti privilegovaní, máme dokonce i oddělenou produkční síť. A od toho se odvíjí to, že pokud se chcete učit novou technologii, tak já vám určitě doporučím, pojďte si to vyzkoušet na nějaké síti, která je naprosto oddělená od, nejenom od produkce, ale i od třeba vaší domácí produkce, to znamená nejhorší, co je, tak jsou děti, kterým nejde YouTube. Takže určitě si to chcete vyzkoušet tak, abyste si to mohli postavit, zbořit, postavit a zase znovu. Jo? Takže doporučení je vytvořit si nějaký lab, na kterém si to vyzkoušíte od A do Z. Potřebujeme lab a k tomu labu, do toho labu potřebujete nějaké ingredience. Ta první jako ingredience, tak to je routovací nebo firewallovací platforma. Podle vkusu každého soudruha, nechci jako každý vybere co a jak, může to být i čistý Linux, čisté BSDčko, cokoliv. Nicméně to, aby jsme pokryli třeba během tady této přednášky jednotlivé platformy, nemáme na to prostor a navíc některé ty platformy jsou pro jiné lidi, kteří to nepoužívají, tak jsou obtížně adoptovatelné. To je to, co jsem říkal na začátku. Nabízím vám variantu, která je velice rychle adoptovatelná, má velmi výkonná jak z pohledu funkcí, tak i samotného výkonu. Je to fork kdysi populární Viaty, dneska je to Vios, který má komerční podporu, ale existuje i v komunitní edici. Je to založené na Debianu a používá to takový zápis, takový, já nevím, jak se tomu přesně říká, ale to, co máte na Cisku, na switchích a tedy, to znamená conf, t, o, a jedu. Tímto způsobem ta konfigurace potom je v podstatě textový soubor, umožňuje to množství krásných věcí a co je z našeho pohledu, z kontextu té šestky, tak to má plnou podporu šestky, která byla navíc letos podpořena o jednu zásadní výhodu a to je, že je tam zabudovaný built-in podpora NAT 64 za pomocí, jak říká Jarek, Joule, no, pořád jsme si nedomluvili, jak se to vyslovuje. Jako. Tak, máme routovací platformu. To znamená, to je to, co vám já doporučím. Druhá ingredience do toho labu je, potřebujete to na něčem provozovat. Ti bohatší z nás mají samozřejmě množství elektřiny a to klimatizace zdarma, tak mají 30 serverů, které si můžou kdykoliv použít. Ti chudší z nás, ti si to udělají ve virtuálu, takže opravdu libovolná platforma, libovolná. Jo? Dá se to provozovat i v Hyper-V nebo v KVM-ku, takže si to v klidu odvezete na chatu a můžete si tam zkoušet šestku na chatě, nebo si to vezmete do Pendolina. Jo? A včetně tady Beehive od kolegy Malého. Třetí ingredience a ta zdaleka nejdůležitější, a to je ta věc, na které skončí opravdu
dovolím si říct, 91% lidí, kteří chtějí s šestkou začít, tak to je šestková konektivita. Já jsem se tady poznamenal nějaké vtipné poznámky k tomu prvnímu stavu, tak já se to s dovolením tady jenom... Tak ta... V Česku velice častý případ, a to je šestku. Nemáme, neumíme, nemáme to v plánu. A to je bohužel, musíte masírovat ty ISPčka, otravovat je. Je to určitý indikátor, jak na tom ten operátor je. Jo, řekněme, pamatujete asi internet 365? Ti tak dlouho odmítali šestku, až skončili. Jako. Jo, teď nedávno jsme zřizovali firemní linku, prostě propoj od středně, od operátora ve středně velkém městě na severní Moravě. A samozřejmě jsem to implementoval já, takže tam bylo požadavek na šestku a ten hlavní síťový administrátor tak volal zpátky a říká, když ten požadavek byl na přidělení prefixu 48 jako standard pro enterprise nebo pro firmu, tak ta odpověď byla, k čemu pro boha chcete 16 000 adres? Jo, to je opravdu složité, jo. A nebo potom máte třeba tlapnet, kdy se zeptáte, jako, že chcete šestku a ten administrátor vám odpoví, ale my vám pronajmeme jeden port, jestli chcete, na čtyřce. Říkám, ne, já nechci jako jeden port, já chci šestku, to neumíme. Jo. A druhá varianta, se kterou se můžete potkat, tak to je, že mají šestku, ale mají špatně implementovanou. A špatně implementovanou, tak to může být, že to není nativní šestková konektivita, což je ještě furt půl bídy, jak se říká na Ostravsku. A potom může nastat případ, jako je poda. Kdy poda je, já jsem u pody možná 15 let, takže jsem si prošel od metaliky až na optiku a paradoxně na metalice to bylo lepší, než je to teďka na optice. Takže na metalice jste dostali 56 bez problémů, dneska jste na GPONu a dostanete prefix 64. Oni o tom ví o tom, že ten adresní plán mají špatně, ví o tom nejvyšší vedení, ale bohužel nic s tím nedělají už delší dobu. Dokonce je tam potom ten paradoxní případ, kdy poda je jeden z prvních, který začal umožňovat použití vlastního ONT, neboli to modemu pro tu optiku. Tak když se tam dáte místo její Huawei něco, tak jen je requirementem, že máte pronajetou čtyřkovou adresu a vy si zažádáte, že tam chcete ten vlastní, jako to vlastní ONTčko, tak potom výsledek je takový, že oni něco přepnou, a výsledek je takový, že místo jedné čtyřkové adresy tak je máte tři. Takže takový benefit, ale z tu šestku máte pořád jenom ten prefix 64. Jak říkal Radek, a jak říkali ještě další tady, pokud máte prefix 64, tak to pro to naučení té šestky, tak to není úplně šťastné, protože s tím moc neuděláte, prostě. Vyzkoušeno za vás. Ta poslední varianta je, že máte super toho ISPčko, které vám poskytne tu šestku korektně implementovanou, nativní, prefix 56 na požádání 48, paráda. Ono to paráda je, ale paradoxně v tomto případě to tak velká paráda až není, protože vy jste v situaci, kdy začínáte s tím a nechcete si takzvaně rozbít to, co tam dneska máte. Jo, to znamená, naprostá většina těch lidí neumí naizolovat nebo tu šestkou konektivitu si převést třeba do dedikované VLANy pro nějaké testování. Tohle je jako problém. Tak. Jaké je řešení? Řešení, které tady padlo několikrát i dnes, i v minulosti, a to je využít nějakého tunelu. Hurricane Electric, já jsem u nich někdy od roku 2009 asi, mají POP v Praze, výborná služba z pohledu toho labu, zásadní nevýhoda, potřebujete čtyřku. To znamená, pokud jste zadavatel Ronaty, tak s tím nepochodíte. Potřebujete něco, co vám, kdy dostanete tu šestku, i když jste zatím natem. Existovala služba 6S, která už tady není dlouhou dobu s náma.
Nicméně naštěstí existují tady nějaké alternativy, to znamená, co s tím, jak i v tomto případě a konkrétně pro toto představení labu, jak to použít. První alternativou je Route64.org. Je to zahraniční služba, mají nejbližší POP v Düsseldorfu v Německu. Mají to velmi sofistikovaně provedeno, mají tam množství věcí navíc a podporují množství mechanismů pro ten přívod té konektivity směrem k vám, to znamená OpenVPN a WireGuard. Když já teďka vám, jestli vám můžu radit, zvolte si ten WireGuard, protože jednak je to rychlejší a řádově jednodušší na tu konfiguraci. No a protože jsme v Česku, tak ta nejjednodušší varianta, která nebo doporučená varianta je, tak napsat robotovi Oskarovi na známou adresu a zažádat si o tunel od VPS Free. Tam si můžete vybrat OpenVPN nebo na vyžádání WireGuard, nevím, jestli ještě je to tak, nebo už defaultně se poskytuje WireGuard. No. Takže zažádáte si o ten tunel a jste v podstatě připraveni na to objevovat nový svět šestky. Instalace toho Wiosu, stáhnete si ISO, které je Community Edition, nespotřebovalo to prakticky nic, potřebujete k tomu jedno jádro, 512 MB paměti, 2 GB diskového prostoru a dvě síťové karty. A tady vidíte, je nabutovaný ten systém, kdy zadáte příkaz, tuším, je to systém install nebo install něco takového a ten samotný systém máte nainstalovaný včetně rebootu do nějakých asi 3 minut. Pak následuje konfigurace, kdy vy potřebujete nakonfigurovat tu konektivitu do internetu, což je ta konektivita, kterou dneska máte a předpokládáme, že je čtyřková. To znamená, tady jednoduchý příklad nakonfiguruji si interface Ethernet 0, na DHCP, mám tam konektivitu, dám si tam description 1, nastavím si name server a pustím si SSHčko, commit, save, that's it. Mám nainstalovaný ten router, zatím teda jenom s vankovým rozhraním a můžu si následně na něm pingnout 4 jedničky, že se jako dostanu ven do internetu. Pak následuje důležitý bod, to znamená, pokud se to neudělali už předtím, tak to je vygenerovat si WireGuardové klíče, kdy tímto příkazem si to vygenerujete a ten public key, tak ten odešlete na VPS Free. Na základě toho vám přijde konfigurák, respektive identifikace toho tunelu, který vám je přidělen. A zase, jednoduchá... 5 minut. Na základě toho vám přijde potom konfigurace, kdy tam je definováno, jaká je to síť, to znamená, nebo jaká je spojovačka. Tohle to jsou příkazy, které potřebujete pro to, abyste se připojili tím tunelem k tomu VPS Free. Potom už máte šestkou konektivitu. A teď je otázka. Vy když se připojíte do internetu, tak vždycky po připojení si chcete otestovat, že vám internet funguje. Co pingnete? Jakou adresu pingnete na čtyřce? 4 jedničky, správně. A co udělám, když se připojím na šestkovou konektivitu? Nemám, je to ten úvodní fáze, nemám ještě name server. Co pingnu? Otázka. Je to nějaká šestková adresa a otázka zní, bude ta šestková adresa delší nebo kratší než ty 4 jedničky? Bude kratší. Ta adresa je 2600.2.2. Existuje dokonce varianta, která je hostovaná v Evropě, takže tu máte blíž. Můžete to následně potom používat pro testování, že máte šestkovou konektivitu správně. Škarohlídí samozřejmě řeknou, že ta čtyřka stejně může být kratší, protože když tam dáte 1.1, což jsou jenom 3 znaky, tak stejně to pingne tu adresu 1.0.0.1. A potom, když si tam přidáte potom ještě ten name server, tak už vidíte, že máte šestkou konektivitu za pomocí toho tunelu.
Následuje konfigurace té síťové strany toho ETH1, neboli to, co máte do té lokální sítě, to znamená, tam si přidáte adresu z toho prefixu. Tady je vidíte prefix, který byl přidělený z VPS Free. Tady úplně jednoduše přidám nakonec znak 1 a vydefinoval jsem si, že si použiju úplně ten první prefix, to si přidám na tu síťovou kartu, zapnu router advertisement a následně zadám do toho systému, do toho router advertisementu, zadám čtyřkovou adresu name serveru 4.1. Tím máte zprovozněnou šestkovou konektivitu, čistě šestkovou konektivitu na té lankové síti a můžete si s tím začít hrát. To je vlastně první level toho labu, který byste měli jako provést. Další level, který můžete, když pokračujete po těch krocích, tak další level, tak to je NAT 64. To znamená, chcete, typicky potřebujete na GitHub, potřebujete se tam nějak dostat. Jak to uděláte? Zase záležitost na 10 sekund. Využijete nějaké NAT 64 služby, která je veřejně dostupná. Zapnete si do toho router advertisementu a jednu z těch šestkových adres, které tohle to nabízí, a obratem máte dostupný šestkový obsah. Nevýhoda to je, není to ve vaší správě, je to nějaký veřejný šestkový, nějaký veřejná služba NAT 64. A poslední level, který je, tak to je vytvoření svého vlastního NAT 64. To znamená, že tu čtyřkovou konektivitu, kterou máte doma, tak vy použijete pro vytvoření lokální služby NAT 64. Opět jednoduchý zápis, vydefinujete to a na konci vy ten name server vlastně pošlete do toho router advertisementu, to znamená klienti už si berou tohleto jako name server a obratem klienti, kteří jsou na té lance, kteří jsou čistě šestkoví, tak jsou schopni dosáhnout na čtyřkový obsah za pomocí NAT 64. A to je vlastně nějaký finální stav tady tohoto jednoduchého minimalistického labu. To znamená, tady jde vidět, že nemám tam žádnou čtyřkovou adresu, pingnu si root, který je šestkový nativně, a pingnu si GitHub, který je šestkově nativně není dostupný. Díky za pozornost. Děkujeme. Nemáme moc prostoru pro dotazy, ale přesto se zeptám, jestli tady nějaký jeden dotaz je. Vidím jeden na slajdu, takže já ho přečtu, jestli je nějaká výhoda YOS proti OpenSense nebo PFSense? Výhoda. OpenSense je z pohledu, nebo OpenSense PFSense je z pohledu té technologie, nebo co umí to množství technologií, které nabízí, tak jsou tam zdaleka dále. Nicméně ten BIOS je perfektní v tom, že je minimalistický a ta konfigurace, tu opravdu můžete přenášet. Je to velmi oblíbené v cloudových prostředích, protože má to minimální nároky, můžete to používat, ovládat za pomocí automatizace. A používá se to taky ve vysokorychlostních sítích, protože to je optimalizované na sítě 10 giga plus. Tamhle je dotaz. Já mám jenom jeden dotaz. Překvapilo mě, že jste tam konfiguroval v rámci DNS té 4.1, protože jste tam nepoužil nějaký 6. DNS, který jsou taky volně dostupný. Dotaz je, proč jste nepoužil 6. DNS místo 4.? To už tam byla konfigurace, tuším, pro ten router advertisement. No a jste šest... Ale to bylo označení 4.1, ale přitom se tam dávalo jako šestkový zápis. Protože 4.1, 1.1.1.1, quad 1, tak mají šestkovou adresu. Dobře, já bych to tady s dovolením uzavřel, případně se pobavte o tomhle tématu na chodbě. Děkuji ještě moc jednou, Radim Friedl.